Sousoší Mariánského sloupu, kterému na Velehradě snad nikdo neřekne jinak než Rozálka, pochází z 18. století. Je jednou z největších památek, které jsou ve vlastnictví obce a také první z těch, které obec nechala opravit. Na začátku jara se pan restaurátor Josef Petr, který vyhrál ve výběrovém řízení, pustil do náročného celoročního restaurování. Začalo se vrchní částí s lešením, které tady stálo i v době pouti. V té době už tady nebyly sochy čtyř světců, které byly odvezeny do ateliéru. Z ateliéru zpátky na podstavce se ale v listopadu vrátily jen tři sochy. Ta čtvrtá znázorňující svatého Rocha byla příliš poničena a její další vystavení povětrnostním vlivům by mohlo mít ničivé následky. Důstojné místo by mohla najít v obřadní místnosti obecního úřadu. Obec jako majitel kulturní památky má však za povinnost chybějící originál nahradit kopií. Stojíme před otázkou, kde sehnat zhruba 1 milion korun, což je částka, která je pravděpodobně vyžadovaná pro zhotovení kopie právě sochy svatého Rocha ze Sousoší tady na Velehradě. Na vytvoření kopie sochy nelze získat dotace z Ministerstva kultury. V úvahu tak připadá například veřejná sbírka či sponzorské dary. Část nákladů bude ale Velehrad muset uhradit z vlastních zdrojů. Restaurování Sousoší Mariánského sloupu už stálo obec asi 500 000 korun. Dalších 300 000 přidalo Ministerstvo kultury.